skvělé nástroje postaráno, můžete si je klidně objednat i na e-shopu, dokonce si je můžete i vytisknout na 3D tiskárně a hrají, přátelé. Tyhle ty jsou tradiční zimostrázové a krásná muzika z nich jde. Je to Vira e Boha Francie! Náš závěrečný galakoncert 25. Mezinárodního rudáckého festivalu ve Strakonicích se pomalu chýlí ke konci.